potom 19, Pavel Mechanický, Ivo Doležal a Lukáš. 4 jezdců, prakticky 2,5 sekundy. Rozdílem za nimi je Jakub Roh, Pavel Haberdán. Vytvořily se takové bojící skupinky. Marek Zima tedy měl trošku nástupu, když má na svých zádech ambiciozního a daného Pavla Nechanického. Čekává je na třetí místě a vždycky člen formace FDI Europe, kterou vede. Rodiny Kolář.
trati. Thank you.
Laboratoři, což je také připraven na předávání. Já tady vidím Dalibora Vočka. Daliborku, nazdar, jak se máš? Bývalý můj soupeř mistrovství republiky Praha, tady je taky někde doma, tady je tý závody. Opět nádhera, tak. A já už teď tu někde, kde nám jestli, že tady nechceš nám vedou, a je to jiné, jak jsem spokojen. Ahoj, za všem, jsem spokojen, velmi dobře, počasí je skvělý, závod je skvělý, hlavně, když to všechno dojede v pořádku. Z toho startu, ale vůbec jsem se zakoukej
a pak už jsem se to jenom pohlídal do cíle, abych neudělal zbytečnou chybu. A pak tam přišli kolaři, tak bylo potřeba dobře předjet a dali se to vítězství, které si tady každý z nás určitě přeje. Ne každý se povede, já jsem trošku šťastný a děkuju všem, co mě a to málo. Takže velká gratulace, congratulation for Mr. Markalous. A kde pak máme Luckyho, Lucky, člověče, chlapáku, tak jsi to užil. Ano, výborné, strašně jsem si to užil. Druhé místo, velká gratulace, štěstíčko, no, cigaretka po ránu nahradí ti smetanu, že jo? Ano, třeba trošku aj. Trošku zapajčiť. Ano. No tak to je něco jak Barry Sheen, že jo, ten měl dírku, myslím, v Silvě, tak to můžeš zkusit. Ne, to zase ne, to by som ubral netvrý zakrutit, to ne, ale tak to dobré padne, taká zaslužená. Taká zaslužená, jak se jelo, prosím tě, dobrý všechno. Ano, výborné, fakt jsem si to užíval, fakt všechno, každý jeden hrb, každé jedno pridanie plynu, bylo se bol zážitok, aj tie brzdy, všechno. Chalani išli krásne, neskutočne, klobúk dole pred Štefanom. Proste ten tiež ťahal, proste dotiahol to na to tretie, takisto Honza. Robil som, čo som mohol, nestihal som. A to je veľká pocta, Kokso Honzo. Robil som, čo som mohol, Kokso, a nestihal som ho. Takže Miro Laky Sloboda a další jeho veľký úspiech, takže vedle tie bronzovej k Merkuru je pohár, to je dobrý, ne? Áno, áno, pomaličky na staré kolena sa dobiera. Veľká gratulace, takže budeme vyhlašovať. Ja poprosím na stupne vítězů na místo třetí Štefana Holce. Na místo druhé bych poprosil Miro Laky Sloboda. A na stupínek nejvyšší vystoupí Honza Markalous. Davide, všechno to je nachystaný, nebo motorka funguje? Motorka funguje. Děkujeme tobě, Libore, tak jak ty to prožíváš, nervičky? Ano, tak už u toho jsem pár let, tak ano, nervy, ale to už ne tak veliký, jako kdysi dávno. Není to tak moc velký už, už je to takový klidnější, dá se říct. Jo, určitě, ale děkujeme moc i za tvoji práci prostě v Automotoklubu Hořice, za
všechno, držíme pěsti, ať motorka vydrží, ale já už musím pryč, protože jsem dostal jasný příklad, vedení se musí poslouchat za 3 minuty pryč. Poslední chvilky a ještě jednou chci vyzvihnout vaši diváckou účast. Nesmírně si toho vážíme, že v takovém hojném počtu jste přišli na tyhle ty zatáčky 59. ročník. Děkujeme vám za to a děkujeme i, že držíte tu linii a posloucháte pořadatelskou službu. Thank you.
Ještě začneme, kluci ze 400. Ani nevíte, jak jsem rád, že k nám do Hořic jste začali jezdit, že se to povedlo to dát dohromady. Prostě na třetím místě ve 400. Ludovít Krušina ze Slovenska. Na místě druhém Petr Prichta s Hondou 400 a ten má 51. Petře, prosím na stupně vítězů. A vítězí Dan Vysloužil. Gratulace pro tři nejúspěšnější z kategorie 400. Dane, Kurník, ty jsi to vyťal, to byl fuf. Dobře se ti jelo v Hořicách. Skvělý, Dane, to vždycky skvělý. Super, my jsme rádi, že jsi tady. Hybaj na stupně vítězů. Pan starosta připraven. Ceny také. Ceny předává pan Aleš Svoboda. Opět to jsou ty krásné ceny z Kámenného Stroměř. Děkujeme za to, děkujeme i generálním partnerům, kterými jsou Královéhradecký kraj, město Hořice, firma Ort SRO, samozřejmě Autostyl, a děkujeme i za spolupráci Autoklubu České republiky. My si teď jdeme užít vyhlašování kategorie Supermono. Já bych poprosil na třetí místo pana Ivo Hlad Švýcarska. Ivo, zlíte plac. František Loučka na místo druhé. František. No a Péťa Najman, Kurňa, ty jsi byl nasranej prej celý závod ještě, nebo půlku aspoň z těch šestek, ale už tě to pustilo, ne? Jo, už tě to pustilo, ale dostat se do tempa z toho nasrání bylo hrozný. Petře, utíkej na první příčku. Petr! Samozřejmě předává pan starosta města Hořice, pan Aleš Svoboda. Děkujeme moc. No a zrovna správný moment opět na počest vítěze, na počest Petra Najmana a jeho týmu. A tady vážení sportovní přátelé, mám Karla Peška toho v kabině, ale on je normálně takhle, nejde mě jenom podstrkuje. Pivovar Konrad společnosti.
Nojová, Kostamo, Kamelová, Nadavina a Kutě Vítězů. Thank you.